Já teďka tady absolutně natáčím na svý, no, televizi vlastně, to nebude vidět. Ta televize nemá kameru, já zapomněl, že jenom je vidět, jak natáčím přes ten počítač na té televizi. Ale dneska, absolutně za chvíli asi odpojím a pustím si nějaký film, ale dneska tak se vrhneme na nějaký hry. Počkejte, já si pro něco dojdu a hned se vrátím, jo? Tady. Tak absolutně vidíte, mám u sebe svůj telefon, jo? Přes televizi není vidět. Kežby. Jo. Tyhle, co je za... To radši ukazovat nebudu. Jo. Skvělý kopec. No, mám tady skvělou, počkej. No. Vidíte, jak tady mám skvělou tapetu? To jsem já s maskou. A aktuálně teďka jdeme hrát hry. No, hra tohle úplně ještě není, jako, kež by to byla hra. A tohle jenom ukážu. Tohle si rozhodně stáhněte. Nevím, jestli to vidět, ale takhle máte mapu. Takhle jdete. Koukám sám na sebe. Ale tady máte třeba, takhle si kliknete. A hele. Máte tam krásně. Hele, co jsme našli. Tohle. Zase můžete zobrazit i další obrázky. Jako se ne. No, jediný obrazek, co tady je, někdy tam víc, ale teďka je tam jenom tenhle, ten je tam vždycky. Co se to stalo? No nic, no. Jo. No, tak tady máme třeba, jsem našel nějaký letadlo a hele, tohle je zase úplně jiný. A to vám reálně třeba vyhledává fakt jako reálný, kde letí reálně letadlo. A tady to řídí, teda pilotuje, letadlo se úplně neřídí, Michal Furmancák. Mancák. Jo. Co to je? Ty vole, co to je? Jo, dobrý. A právě nad zemí 3675 knotů. Je to druh letadla Fulcanair P68TC Observer. A kolik letí kilometrů za hodinu? 254 km za hodinu. Tak. A odsud můžeme jít zpět. A na to už jsou 4 minuty, to je rychlý, ty vole. Teda pardon. Neřekl ty vole z nějakého úmyslu, ne. Uh. Tak. Dneska budeme hrát tady asi letadla. Tak, je to slyšet. A jestli se dozvím, že to tam není slyšet,
Ty vole, co to je? Ne. Tak. Už jsou to 4 minuty, já nechci znova nebudu chtít znova natáčet. Já sebe, že jsem to vydržel teďka ty 3 minuty do Shit. What? Ne! Tak tady vidíte krásný. A jdeme hrát start. Dáme normál nebo, no, dal jsem normál. Byl to simulator, ale simulator, on je většinou těžký. No tady jste viděli krásnou reklamu, viď? Ne. Já jako asi jako jediný youtuber nebudu stříhat videa. Vím, proč to vidíte, já jako nemám jak to dělat. Promiňte, já jsem si ještě naučil takovou funkci, jak tady nahoře jste v tom a... Ale teoreticky, kdybych to zkusil, počkejte. Jo, ta. Yeah. No vidíte, jsem si asi vymazal z toho spoustu věcí. Jo, dobrý, mám to tam a půjdeme na to. Takže jdeme. Tak ne, asi. Omlouvám se, nepůjde to. Teda, myslím. Jo, se tam ještě jednou podívám. A jestli to tam nebude... Um, jo, tak to asi nebudeme dělat takhle. Tak kousek z té hry jste viděli. Já myslím, že jste to tam viděli a doufám, že to tam je vidět. Že bych byl velice nerad. Ale jediný, co vám můžu říct, můj oblíbený youtuber je Vítek. Jsem sám youtuber. Ale to je jedno. A 8 minut, to je rychlý. Teda, no, myslím. A teďka, jestli si myslím, že to tam nebylo slyšet, myslím, že mám připojený to k těm. Hele, co většinou poslouchám na Spotify, tak to ukážu. Hned, to bude. Tak je něco, co není úplně strašné. Aby to bylo pro děti. Tak dáme nějakou písničku, hudba. Tak hudba je většinou třeba tohle. Jestli znáte Alana Walkera, tak to budete znát. To není ono, jenom znáte to Spotify, když nemáte premium. Mě... No to taky někdy poslouchám to, co jste teďka slyšeli. No tohle taky někdy. A tohle hodně poslouchám. Ale hodím do 6, do růže dolů. Tak kousek jste slyšeli. Tak a teďka třeba, co bychom udělali? Tak trošku
trošku tady spíš představuju svůj mobil, než hraju hry, ale... Hele, Roblox. Zahrajeme si Roblox. Teda, Roblox, ne, není to fakeový Roblox, já vím, že to na tom vypadá ten nápis trošku. Ale to je divný. Jo, to je totiž, jak já to vidím jinak trošku tady. Jo, musím se přiznat, jako poslední jsem hrál tohle. Kousek si tu zahraju. Ty zvuky ignorujte, to tam má někdo. Já vám ukážu, co to dělá. Jo? Tak a hrajem. Já mám jít. To je hrozné. Já mám jít. Ne, se mne. Jej. Tady tam jsou ty. A nechci být. Ty vole. Vím, že jsem hrozný v tomhle. Já jsem přes technologii, musím se přiznat. Please help. Tak jsem tam. Doufám, že to jsem nebyl já. Ne, jak jsem se tam dostal? Tak spawnem nějaký. Já, co s tím je? Tak spawnem nějaký. Panáčky. Tak a co dáme? Tak já vám ukážu. Počkejte, já vám ukážu, co to dělalo ty zvuky. Možná to dělám trošku složitěji. Ale, no. Tam nepustíte, debile. Jo, už jsem teda šel. No, tohle. Ani megro. A ukážu vám, jak vypadá zblízka. A ty sem přijdeš. No, jak to bylo? Tak. Tak, to by bylo všechno. Tak, z Robloxu je to asi všechno. Nevím, co chci teďka dál ukazovat asi. Mám jinak rodičovskou kontrolu, asi nebudu vždycky, když budu hrát něco, tak asi to nebudu hrát navždy. Tak. Už 14 minut natáčím. A mě teďka, já mám teďka pocit, jako kdyby to teprve teďka byly 4 minuty. Tyhle, vypadá počítač, ne! Zgaň. Jo, kdyby vás něco zajímalo, tak... Nebo ne, moje maminka nebude ráda. Ta mi to zakázala. Pište mi, kdy jste, a na jaký dovolený jste byli o prázdninách. My jsme byli v Dánsku, asi nejvtipnější a nejlepší
pes. Kasí zůstaň. Je to prostě pes. Maminka mi ho zakázala tam ukazovat. Tak já ho ukazovat nebudu. Zůstaň. Jediný, co vám můžu dokázat, aby to... Kasí. Štěkni. Kasí. Kasí. Štěkni. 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 Je, klape. Ne. Kasí, štěkni. Štěkni. Kasper. Štěkni. Štěkni. Ano. Koukat. Tak, Kasí, pojď sem, Kasí. Možná trošku. Kasí, sedni, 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 sedni. Kasí. Pojď sem. A sedni, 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 Kaspe. Ty vole, ty jsi fakt debil, pes. Pojď sem. A sedni, sedni. Kasper, sedni. No, nějak. Tady ho máte. No. A místo. Kasí, místo, pojď. Místo. Kasí, místo. Místo. Jo. Taky. Jestli vás nikdy napadlo, třeba vaše babička nebo maminka měla tohle. Ne, tenhle míč obrovský. Dělat s ním. Ne, rozhodně jo. Neboj. Ale ty můžeš místo, místo, běž. Místo. Třeba teďka nejlepší vtip, který jsem slyšel a hodně jsem se mu zasmál. Víte, jak se volá na psa, který má jenom 3 nohy? Můžete jak chcete, ale stejně nepřijde. Černý humor. No, Kasper. To je moje nejdelší video. Třeba jsem nikdy nečekal. Včera se natáčel maximálně 4-minutový video. Na 18 minutách.